Jaro je pro mnohé z nás oblíbence mezi ročními obdobími. Příroda opět po mrazivé zimě ožívá a kvete a i v nás se probouzí nová energie, která nás ponouká, abychom se nechali okouzlit okolní krajinou a byli kreativní. Je to právě jaro, které inspirovalo maminky dětí z národopisného souboru Dunajek, aby se společně vydali tvořit jarní dekorace a užili si odpoledne plné nápadů. Dneska tady máme už třetí dílničky, máme jarní dílničky, takže vlastně všechny tady ty stanoviště, které máme, tak jsou s nějakým jarním motivem, s jarní tematikou. A mimo jiné tady máme nejenom tvoření pro děti, tady jak jste viděli, tak jste si určitě všimli, že máme i tvoření pro dospělé. To je teď poslední dobou takové oblíbené tady u těch starších, kteří si chtějí taky trošku zatvořit a nechají nám tady děti takhle s tím, že my se o ně postaráme a oni si jdou tvořit takhle pro sebe. Jako pořadatel jsme jako dětský národopisný soubor Dunajek, tady od nás Dolních Dunajovic, ale myšlenka není určitě jakoby naše, ale je to myšlenka maminek od dětí z Dunajků a úplně takovým tím tahounem, který tady ty dílničky nějakým způsobem dal do podvědomí, je paní Jitka Benová. To jste tady někde určitě zastihli taky, ona hrozně ráda tvoří a je takovým tím tahounem celých těch dílniček. Přestože sotva začaly jarní prázdniny, sál místního kina byl plný maminek s dětmi. Dokonce mnozí z nich přijeli z dalekého okolí, aby společně strávili tvůrčí den. Ty jsi z Dunajovic? Ne, já jsem z Brodu nad Dyjí. Přijela jsi sem kvůli těm dílničkám? Mhm. Co tady momentálně tvoříš? Budku. Už víš, kam si to doma vystavíš? Ještě nevím, ale možná na poličku. Tvořím tady sovičku, která když vymalujeme a dáme do trouby nebo do mikrovlnky, tak se speče a bude menší a z toho se dá na to přívěšek nebo ozdoba. Co tady vyrábíte? Takové košíčky. Mohla bys mi popsat, jak to nazdobíš, jak budeš postupovat? No, nejdřív nalepím tam takové zajíčky a pak oranžové kytičky. Už víš, kam si ho doma vystavíš? Asi do pokojíku. A jak bude vypadat tvůj? Můj úplně stejně, akorát s tmavší barvou. Baví tě tady ty dílničky, chodíš sem ráda? Jo. Co tě na nich nejvíce baví? Nevím, že tady můžeme tvořit různé věci. Vyrábíme ovečky. Jak je vyrábíte? Z papíru. Omotáváme, jak to řekneš? Omotáváme papír. Už víte, kam si je doma vystavíte? Ne, na dveře. Organizátorky dílníček se snaží vybírat takové techniky, které jsou pro děti zajímavé a zároveň ty, které jim půjdou snadno od ruky. Pokaždé tak dílničky nabízejí nové způsoby tvoření. Jsou to také maminky z Dunajku, které obstarají potřebný materiál. Hlavní osobou, která jarní dílničky zorganizovala a která také vybrala většinu zde prezentovaných technik, je Jitka Benová. Nás na tom baví, že děti to baví. To nás baví jakoby nejvíc a hlavně jde vidět, že oni něco vytvoří. Není to tak, že prostě přijdu k hotovému a slepím si, tady prostě si musí zapojit sami. Přiznám se, my jsme to trošku odkoukali od jiných maminek z jiných měst a říkáme, zkusíme to, půjdeme do toho, dali jsme dokupy maminky ze souboru a zkusili jsme, no a už letos máme čtvrté. Na jakém principu to tady funguje, podle čeho se děti orientují? Jo, tak děti si koupí kartičku, máme už většinou předprodej teďka, protože se fakt paní třeba týden dopředu se ptají, kde si můžeme koupit kartičky, takže nám tady jedna paní v obchodě vždycky prodává. Koupí si kartičku, na které jsou okýnka a sbírají razítka. Mají tam všechny ty výrobky napsané a podle toho sbírají razítka, když si ho vyrobí, dostanou razítko a mají splněno, jdou dál. Jaké techniky se tady můžou naučit? Tak, teďka máme vlastně práci se smršťovací folií, to je takový jakože největší boom pro ty děti, protože to si doma nevyzkouší. Je to folie, na kterou se narazitkuje obrázek, ten se vybarví a pak se dá zapéct do trouby, on se smrskne a mají krásný přívěšek třeba na klíče nebo na baťoch. Na jarní dílničky dorazilo na 80 dětí, na které v kinosále čekalo 9 stanovišť, na kterých se mohli vyřádit a vyrobit si například odznáček nebo třeba ovečku. Ovšem ani jich maminky se tu nenudily, pro ty byl připraven poněkud obtížnější úkol. Já se zeptám, co tady tvoříte? Velikonoční věneček. Jak se postupuje při tvorbě takového věnečku? Základní polystyrenový korpus, obmotá se to stuhou, vyrobí se papírové květinky,
z takovéhoto základu točením a že květinek spousta, tak se aplikace přilepí na ten věneček. Účastníte se pravidelně dílniček? Ano, vždycky před Vánoci a teďka na jaře. Co vás na nich nejvíce baví? Že si tady člověk vyzkouší vlastně věci, se kterými by se normálně nepotkal. Hlavně to někdo vyhledá, sežene materiál a vlastně si odnášíte odsud dekoraci, která je nerozeznání od té koupené. Tvoření je především způsob relaxace, ovšem v neposlední řadě také radost z vlastnoručně vyrobené dekorace. Jarní dílničky to vše rozhodně nabídly a tak malí i velcí účastníci tohoto kreativního odpoledne odcházeli více než spokojení.